znám vaši oddanost. Je z nejčistšího kovu. Teď příležitost mám vyzkoušet si ji znovu. Paní režisérko, nás by hrozně všechny zajímalo vlastně vznik a vůbec původ vašeho divadelního souboru. Jak to začalo? Protože jsme se doslechli zajímavé věci o hercích, z jakého pocházejí prostředí. Je to tak, my jsme vlastně se potkali všichni na ČVUT, tam je takové centrum informačních a poradenských služeb, kde pořádáme různé akce pro studenty, snažíme se ty technické lidi vlastně dát jim trošku nějakou alternativu uměleckou, aby nebyli pořád jenom u počítače. A vlastně je tam taková dílna divadelní, kterou tam vedu už asi 10 let. A tito studenti vlastně jsou bývalí studenti z jednoho takového běhu té divadelní dílny. Takže máte na repertoáru ještě jiné věci, nebo jenom ten Molière vás oslovil? My jsme hráli už Tři mušketýry od Nezvala a taky jsme hráli od Nestroje Dům u čtyř letor. Já vlastně ty hry vždycky využívám tak, aby byly takový trošku na ten osobnostní rozvoj, což je vlastně taky moje práce. Tady zase vlastně, jak ten Nezval, tak i ten Molière vlastně je veršovaný a v dnešní době si myslím, že to dělá duši člověka velmi dobře, když je něco takové melodické a v rytmu a je takové organické. Člověk může zažít určitou jednotu u toho. Já vlastně většinou vždycky, když jsem někde hrál, tak to většinou bylo dost obsáhle textově, ale tohle bylo opravdu jako oříšek. A jsem byla, vlastně to je hlavně zásluha všech těch lidí tam se mnou, že byli jako ochotní a vůbec to se mnou vydrželi, protože se mnou to není vůbec jednoduchý. Takže hlavní dík je vlastně všem, že si to můžu zahrát, že mám tu možnost a že jsem ji dostal. To jsem jako rád samozřejmě. Jaká je vaše profese? Já jsem provozní manažer. Ale no, vždycky musíte nějakým způsobem trošku vyvážit a to si myslím, že právě to divadlo umí a to je na tom kouzelné. A vy jste mluvili srozumitelně. Vy jste věděli, jakoby, co říkáte v těch jednotlivostech. Ale jak se to říká po těch jednotlivých slovech, tak on se ten smysl pomalu vytrácí. A souvisí to i s tím, že my vlastně průběžně tím slovem nejednáme. My říkáme ty jednotlivé dílčí výsledky a ještě tedy tam docházelo často k takové věci, že byste jakoby měli potřebu vždycky to slovo nejenom říct, ale ještě ho doilustrovat. To není nutné, my slyšíme, co se tam říká. Ten verš je jako ta myšlenka je celá. A vy, jak se snažíte to dodržet, tak propadnete stereotypnímu mechanickému rytmu. Teď nemluvím o intonaci, o melodii, že někdo rozčilený, někdo to říká milé nebo přemýšlivě. Jo? Já nemluvím teď o zvukové, emocionální stránce té řeči, co cítí ta postava. Já mluvím teď o tom sdělení, ano, skrze teda ten verš. A v tu chvíli prostě my se nechytáme a posloucháme ty jednotlivosti, ty kusy, ano. Jak nám i v tom zrychlení nebo v té rytmizaci pomáhá to, že to je veršovaný? Prostě ten verš pomáhá rytmizovat tu věc a podle toho, jaký je to verš, rozumíte, jaký je tam rytmus, tak to je součástí toho sdělení. A ten veršovaný text nám pomáhá svou rytmickou strukturou zvýrazňovat vlastně rytmické kvality těch promluv a těch situací.